Ve středu 16. října 2013 dopoledne bylo svoláno mimořádné jednání zastupitelstva městské části Praha 7. Jediným bodem jednání byl návrh na projednání nabídky společnosti Alcatria akciové společnosti na odkup akcií budovy Dubrovského 25, v němž sídlilo vydavatelství Ekonomia akciová společnost. Budova mohla sloužit jako sídlo radnice Prahy 7, které končí v současné budově na nábřeží kapitána Jaroše v roce 2014 nájemní smlouva. Přitom již před zahájením jednání vedení radnice vědělo, že o budovu má zájem stát, který nabízenou cenu akcií objektu Praha 7 přeplatil. Generální ředitelství úřadu práce, které v této budově plánuje zřídit celostátní centrálu, nabídlo společnosti Alcatria 299 milionů korun. Praha 7 zvažovala nabídku odkupu akcí budovy za 275 milionů korun. Zastupitelstvo Prahy 7 nakonec rozhodlo, že od transakce definitivně odstupuje. Liknavý postup při vyjednávání vedení radnice s akciovou společností Alcatria AS kritizovali někteří členové opozičních stran v Praze 7. Vyjádření radnice i opozičních stran můžete sledovat v následujícím videu. Tak zastupitelstvo by bylo vyvoláno především za tím účelem, abychom si nějakým způsobem objasnili tu stávající situaci, protože jsme se dozvěděli informace o tom, že mezi nabizitelem objektu a dalšími stranami probíhají nějaká jednání, tedy odprodej budovy, nejenom tedy s námi, tak jsme se obrátili jak na nabizitele, tak na Ministerstvo práce a sociálních věcí, o kterém této souvislosti byla řeč, a aby nám vlastně vysvětlili, teda, jak ta situace se má a zda nabídka, která byla podána nám, stále platí a můžeme pokračovat v projednání. Včera v odpoledních hodinách nám přišly odpovědi na tyto dotazy, ze kterých vyplývá, že společnost Alcatria, která nám tuto nabídku předložila, dále má v úmyslu jednat pouze s Ministerstvem práce a sociálních věcí, respektive s Generálním ředitelstvím úřadu práce o tom, že by tento objekt, čili budova v Dubrovského 25, měla být odprodána jim. Vláda v demisi premiéra Jiřího Rusnoka, která rovněž o pořízení budovy ve stejný den jednala, rozhodnutí již podruhé odložila. Já bych se chtěl vyjádřit k otázce odkoupení akcí společnosti Alcatria, tedy bývalé budovy Ekonomie. Myslím si, že všechny podstatné dokumenty byly připraveny již v polovině září a bohužel, pokud bychom postupovali rychleji, tak si myslím, že městská část tuto nemovitost mohla získat. Ale bohužel tahle ta otázka nebyla v rukou výboru pro výběr nového sídla radnice, nýbrž rukou rady. A výbor nového sídla radnice vlastně je vázán výsledky referenda, takže on vlastně ani nemohl jednat o odkupu majetku, ale může jednat vlastně přesně podle regulí, které stanovilo referendum, respektive jeho výsledky. Takže tohle bych chtěl uvést na pravou míru. No tak společnost Alcatria si určitě myslí, že to jednání bude rychlejší. Mě zaráží, že pokud to tedy Praha 7 chtěla koupit, takže už to dávno nekoupila. Mimořádné zastupitelstvo mohl pan starosta svolat kdykoliv. Překvapuje vás to rozhodnutí? Trošku mě to nepřekvapuje, protože ta cena byla 275 milionů, to znamená, že to bylo 639 milionů nižší cena než ta původně prosazovaná levnější v úzovkách varianta argentinské hvězdy, takže asi tady byl zájem to prostě nekoupit. Střech je jednoznačný, že máme vlastně novou šanci po té, co se uzavře kapitola za případným nákupem Dubrovského, tak máme možnost skutečně vybrat nové sídlo radnice podle parametru referenda. A věřím, že i radnice se poučí v tomto smyslu, že už nebudeme se snažit nakupovat něco přes akciové společnosti, ale necháme si v první řadě právníky zhodnotit, v jakých mantinelech se budeme pohybovat pro výběr nového sídla a poté zahájíme přípravu veřejné soutěže na projekt nového sídla radnice. A vedle toho musíme jednat s ministerstvem financí, abychom případně mohli do té soutěže zařadit i setrvání v této budově na nábřeží kapitána Jaroše.
Zatím, pokud vím, z těch jednání s ministerstvem financí, případně s generálním finančním ředitelstvím, vyplývá pouze to, že by nás zde byli ochotni nechat na dobu určitou, řekněme řádově měsíců, maximálně do jednoho roku, což samozřejmě naši situaci neřeší tak úplně. My určitě budeme pokračovat v jednání, určitě proběhnou předčasné volby, o nich samozřejmě jednání budou s novým vedením ministerstva financí, takže rozhodně budeme se snažit udělat maximum, abychom vyjednali nějaké trvalejší opatření, samozřejmě úplně ideálně, aby nám tuto budovu odprodali.